Je mi velice líto, ale skutečně na vás musíme podat žalobu. Občanský zákoník, paragraf 15. Ústní dohody a smlouvy. To nemůžete. To se budete divit. Nebudu. Já na to možná nevypadám, ale 3 roky jsem studoval práva. Pane doktore, vy nás úmyslně uvádíte v omyl. Dávám výpověď. A pokud ti to nebude vadit, tak od příštího týdne. Tak ty máš ještě čas na fóry. Jdu něco dělat. No, to není fór. Máte gymnázium, tak by mě zajímalo, jestli byste nechtěla dělat ředitelku místo Věry. Ředitelku? Ředitelku. No, to bych chtěla. Vy jste se mnou pustil do bitvy, okopec! Válka, bitva, zrada. Vy máte dneska nějakou militaristickou náladu. Co teď čtete? Já vás upozorňuji, že tuhle bitvu prohrajete, kdybych měla nasadit vlastní život. Ty mrcho! To já ne, to ty potvoro, já ti dám! Ty chlívaku, ty prase, ty se oblíkni, stejně nemáš soukazovat! Tak mi ne, to byla sranda jenom! Ty strašná sranda! Kdo vám to udělal? Znáte to. Člověk ze sebe udělá šaška. No to je potom hned. Zase se něco ztratilo? Ne, ne, nic se nestratilo. Já dávám výpověď. Jako z naší spolupráce. A proč? No já jsem se tady cítil jako v pohádce, to je fakt. Ale žena má strach, abych si taky odpočinul, no. A každá pohádka má přece konec, ne? Takže já se teď seberu a půjdu domů. No, tak já vám za všechno strašně děkuju. Jo, jako, jak to za všechno? No nebýt vás, já bych neměla tenhle salon. No. Taky bych tolik nepodnikala. A taky by mě tolik nebolela hlava. Rádo se stalo. Víte, co je mi opravdu líto? Že jste u toho Vlacha nikdy nehrál. To už je všecko pryč. Ale stejně si spolu zahrajeme. Tam nahoře. Tam nahoře, tam, tak tam bude kapela. To bude jedna báseň. Já to vím. A pozdravujte pana manžela. Má taky navíc než na hospodu. Na shledanou. Poklona. Tak doufám, že jsme tady dneska naposled. Kdybyste nekradl nápady, nemusel jste se obtěžovat vůbec. Vy jste to nevymyslela, to už se dneska staví po celé republice. A potrhla jste mě s garážem, to neodpouštím. Tady stavím já. Vy teda určitě ne. No, my jsme tady s matkou o tomto a... No to je těžký. Oba nabízíte hodně, ale dacos k tomu a... No, jak jsme se rozhodli, že... My jsme si s mámou říkali, že jestli to má někdo dostat, tak... Řekni to, já to neřeknu. No, tak my jsme se rozhodli s Jendou tady, že to bude ten, kdo si to nejvíc zaslouží. Tady paní Šipková. To nemyslíte vážně?
Teď se zeptám znovu a vy si dobře rozmyslete, co odpovíte, protože po třetí už se ptát nebudu, ať si vás klidně ožebračí. Komu prodáte kopec? No tak my jsme si tady s Jendou říkali, že by to byla tady paní Růženka. Ale ne, zase jste se spletla. Vy ho neprodáte. Teda prodají. Neprodáte. My ho neprodáme nikomu. Kdybyste mě nechali domluvit, tak bych vám to řekla už předtím. My ho neprodáme nikomu. Protože já mám syna. No a on má na tohle to všecko nárok. A dokud mu nebude 18, tak já s tím nic dělat nebudu. Musíte počkat, až mu bude 18. A kdy mu bude 18? Za 6 let. Nemůžete se nějak domluvit s jeho matkou? A to on se domlouval tady Jenda s tou matkou. A právě, že ta matka řekla, že pokud nebudem v tom jako EU, v EU, takže se nic prodávat nebude. EU. No, protože to prý budou pozemky dražší a nezlobte se, já teď nic prodávat nebudu. To je moje poslední slovo. Definitivně uzdraví. Není možný. To přece není možný, tak vymyslete nějakou kličku. Nějaký paragraf. Vy přece jste mnou placený právník. No, tak je to soukromý majetek. To jsem ale pak žila úplně zbytečně. Co pak Karel IV. Ten neměl problémy s pozemkama? Když stavěl ten most, tak ten pozemek přece taky někomu musel patřit. Jo, kdybych měla vojsko, já bych ten kopec vzala útokem, všechny bych je tam podřezala a postavila bych tam stráž. To by bylo pochopitelně násilí. No a co? Násilí je největší dobrodění lidstva. Bez násilí by nebylo ani mír. Kam jdete? No, doma čekají. A vy už jste zdravá. Jděte, když vás doma čeká. Přestaňte se trápit. Tahle bitva je prohraná. Povede se jiná. Žádná bitva není prohraná. Co udělá skutečný vojevůdce? Jde do první řady, vytasí meč a nastaví vlastní tělo. Jo. A pak už je to hračka. Pochopitelně. Dobrou noc. Můžete mi dát sklenici vody? Bez ničeho? Jo. Slyšel jsem dneska ráno už dvou lidí. Nic neposlouchejte. No jo, jenomže... Stavět se bude, nic není definitivně rozhodnutý. Pravda je, že zatím se mi podařilo akorát zlikvidovat hromadu, ale práce bude na několik let. Jenomže já už tady mám 20 výpovědí.
A s tím nic nepostavíte. Lidi mají strach, že na jaře nebude do čeho píchnout. A jak jistě víte, tak na jaře se začíná pořádně stavět, tak chtějí mít práci. Ať si klidně jdou. Na jaře budou prosit. Tobě tady něco schází? Jo. Je ti to zima? Nedostáváš plat? Mrzí mě, když si myslíš, že s náma můžeš jednat jako s malýma dětma. Sama si mě prosila, abych tě přijala. Tady je každému jasný, jak na tom jsi. Že jsi něco umanula a... Aha. A hlavně tvýmu muži je to jasný, že jo? Nemáš vykoupený pozemky. Nemáš stavební povolení. Nemáš zařízenou stavbu, nemáš klienty, protože vůbec nevíš, co jak budeš platit. Takovej projekt se musí pořádně připravit. No pokračuj. Co si ještě myslí tvůj muž? Že všechno děláš sama. Květinky si možná zvládla, ale na stavbu nemáš. Takovej projekt si měla přenechat odborníkům, kteří tady jsou. Kdybys to udělala, tak by to teď bylo v lepším stavu. Pane inženýre, všechny výpovědi kladně vyřídit. Já jsem byl ve stáji, když přiběhla máma, že čekal taxík. Jo, toho jsem poslala já. Protože jsem s váma chtěla ještě mluvit. Saďte se. Ale to je hotový s tím kopcem. A to klukovi vážně nemůžu prodat. A co kdybychom nejdřív něco snědli a potom si o tom promluvili? A nedělejte si škodu, jo. Já jsem jet, když jsem šel do stáje. Já jsem to připravovala jenom pro vás, pojďte. Ale ne, vážně ne. Tak se můžeme aspoň napít, ne? Co? No, Jo? Pojďte. Jo, tak tohle můžu. Tak na zdraví. Já myslela, že jste si toho všema hned. A čo jako? Jaký jste na mě hned na poprvé udělal dojem? Ale ne. Ale jo. Ale ne. Jo? A nebudeme se přít. Proč myslíte, že jste tady? Jestli myslíte na to, na co myslím já, tak to myslíte správně. My bychom si rozuměli, ne? Myslím, že už si rozumíme teď. Já ale vážně... Ne, vy jste z vesnice, já jsem z vesnice. Vy jste volný, já jsem volná, tak co? A když mi prodáte ten kopec, tak budete mít peníze, potom i firmu a uděláte na tom dvakrát. Jak dvakrát? Vy to máte fakt dobře vymyšlený. Co jako? No, vy budete mít mě, firmu i ten váš kopec. Jo. A tu růžovou vesničku postavíme spolu. Ne, teda ne, že byste se mě nelíbila, ale dole čeká taxík. A já nechci. Pane Zemane, když
to nechcete prodat kvůli mně, tak aspoň kvůli těm dětem. Víte, kolik dětí by tam našlo šťastný domov? Ne. Takže mě nechcete. A já nevím, proč si myslíte, že vás vyměním za 10 hektarů? Cože? No, že vás za pole nevyměním. Já vůbec nevím, o čem mluvíte. Já možná tak vypadám, ale blbec nejsem. A teď na vás nic není. Já nevím, co si o sobě myslíte. Pářičku máte, to jo, ale jinak nic. Mně se líbí kozatý, prdelatý a... Vy jste skoro jako chlap. Furt jenom přikazujete, rozkazujete a všude taháte aktovku. Ženská. Ta nosí kabelku. Ty burane. Si ten svůj klobouk a vypadni. Řekni mi, co ty si o sobě myslíš? Že já bych šla s tebou někam na seník nebo za pec? Ven! No dobrý. Já jsem se to nezačal. To jste si objednala vy. Přišla jsem ti říct, že máš pořadový číslo 1. Víš, já už ale mám... Ta by se asi prala, co? Promiň. Tak co? Jak to vypadá s kopcem? Myslím, že nastal definitivní konec. Výpovědi? Jo, všechny. Ve stavební firmě vám nezůstane jediný zaměstnanec, teda až se dostaví ty dva domky. Jeden snad jo. Moje výpověď je tam taky. Zbývá? Postavit se k tomu jako chlap? Chlap. Tak to jsem nedávno už slyšela. Pijete tohle? Já piju, ale nemůžu, řídím. Já musím. Strašně mě bolí hlava. Tak co navrhujete? Jedinou možnou věc. Zlikvidovat stavební firmu. Nikdy jsem vás moc neposlouchala, ale něco mi říká, že tentokrát vás poslechnu. Ušetříte si tím spoustu peněz, který by jinak vyletěly komínem. Mojí cti žádostí nebylo, aby po mně zůstaly peníze. Ahoj. Můžu se posadit? No jistě, samozřejmě. Ty o mě poslední dva roky usiluješ, že? No jo. Tak ta chvíle právě nastala. Počkej, to jako myslíš? Mm-hmm. Hledám někoho, kdo mě má rád a kdo ve mně nevidí chlape. Probáte přirovnání. Co pak v tobě někdo může vidět chlapa? Já tě samozřejmě mám rád.
Proto jsem si tě už jednou vzal, ne? Bože. To jako, ty jako myslíš? No. Jo. A vybrala jsi s mě. Jo. No tak to je fajn, počkej. Co zítra? Co? Ne, počkej, zítra ne. Zítra to já nemůžu. To já jsem u... Pozítří. Jo? Tak jo, fajn, pozítří u tebe. A pak bych mohl ještě v sobotu. To je manželka i s holkou u tchyně, takže to já můžu celý den. No a na pondělí to já bych si mohl klidně přehodit, ale takže... No já bych mohl tady dvakrát týdně. To je dobrý, ne? Co? Co ve firmě? Přišla jsem ti nabídnout tykání. A, to je fajn, ale víš, já tam mám... Aha. No, proč jsi nezavolala? Zvu vás oba. Neříkej, že ne. Víš, ona na flámy moc není. Tak se to naučí. Sadím si, že se jí to zalíbí. Pojďte něco na sebe a jedem. A proč vlastně? Co se děje? Já mám důvodu. Chceš je slyšet všechny od začátku? Přišla jsem o kopec, rozpadá se mi stavební firma, hlava mi třeští. A ti se tvrdili, že mě milujou, tak mě postupně nakopli. Stačí? Ono to nebude tak špatný. Ne? Tak si to zkus. Tak, rybaky máme. Ať se tak nebojí. Já nevondlím, když uvidím dámu ve spodárech. Opravdu se ti moc omlouváme. Proč mi ji nechceš ukázat? To je tak krásná? Nebo je tak ošklivá? Prostě si přišla nevhod. Ale já si s ní chci jenom promluvit. Jí se nikam nechce, já to vím nejlíp. Jestli ty dveře neodevřeš, budu si myslet, že tam máš chlapa. A co v dnešním světě? Můžeme jít na flám všichni. Vás chtěla o něco poprosit. Ne, není to nic složitýho. Vemte si saxofon a za 5 minut buďte přede mnou. Jo? Dík. Budete dobrý kšeft. Co si řeknete, to dostanete. Já jsem nikdy nebyl moc drahý, takže... Víte, já jenom potřebuju někoho, kdo by mě chvilku poslouchal. Potom mě zahrál. Nic víc. Zahrát, jo, ale poslouchal. A proč zrovna já? Jsme dospělí, ne? Tak můžeme být upřímní. Jste prostě jediný chlap, kterýho se mi podařilo dostat do tohohle bytu.
To snad ne. Jo? Já bych vám mohl klidně přivízt nejmín takových 5 maníků, kteří ale velice rádi by, velice rádi by šli. Já jsem to zkusila. Jeden má někoho jinýho, druhý ten mě šoup do pořadníku, třetí ten si vymyslel ženskou, čtvrtý je ve vězení. Tak mě strašně všichni chtějí, až jsem sama. Tak já vám je přivedu, já, jestli chcete. Řekněte mi, vy víte, že mě přezdívali čachtická paní. Jo. To vím. Ale který blbec to vymyslel, to nevím. U vás se musí pořádně makat, no, tak to je v pořádku, ne? No já nevím, když mě tak přezdívali, tak proč teda? Já nevím. Tak já bych... Ne, počkejte, vy si taky myslíte, že jsem prostě zlá panovačná, saju z lidí krev a prostě nepovolím, dokud není pomým? Jo, nebo ne? Ne, to vůbec ne. Tak já bych... Já nevím, proč si na vás, zrovna na vás takhle zasedli. Těch blbej šéfů je... Jo. Ne, to... Ne, možná, že to bude tím, že... Vy jste vyletěla jako raketa. Jako kometa. Všechno se vám dařilo. No a tak... Nejdřív si dělali srandu, že všechno berete jako přes postel. Tam... Ne, pardon. No, když jste byla pořád úspěšná a někdo vás v posteli s nikým nenačapal, tak asi museli přitvrdit, no. A když jste byla lepší než chlapi, no, tak tam začaly asi ty pomluvy a nadávky. To víte, no. Tady je to normální. Pane Náhle, já už jsem tak strašně unavená. A už prostě chci jenom spát. Prosím vás, jenom aby vás nenapadly nějaké hlouposti. Jste mladá. Mladá, krásná. Máte muže, muž se vrátí. Ta vazba přece nebude trvat věčně. Ani děti jsem neporodila. No, tak já bych přece jenom... Počkejte ještě. Řekněte mi, proč vy jste nikdy u toho Vlacha vlastně nehrál? Proč? No, prostě jsem na to neměl. Víte, to je tak. Člověk může být třeba i dobrý. Ale co naděláte těch nejlepších? Je jenom pár. To je jako v hokeji nebo ve fotbale, no. V muzice taky. Těch nejlepších je vždycky jenom pár, no. Asi to tak má být. To růžový městečko asi nepostavíte. Ale buďte ráda, že jste nezůstala sama. To je pořád lepší než já nevím, cihly, vápno a... Já už bych pomalu šel.
Dojte, žena se vrátí z toho drbacího spolku a no, když nebudu doma, tak to... Ona má strach o to vaše zdraví. Jo, to jo. Dojte, jsem starší člověk. Je, počkejte, já musím najít peníze. Kolik jsem dlužná? Ne. Ano, ne, jsme se domluvili. Jestli dovolíte, tak... Tak dneska jsem vás pozval já. Tak dík. Dobrý den. Hledám paní Šipkovou. Není u sebe, ještě nepřišla. A nevíte, kdy přijde? To nevím, protože už tu měla být. Já si tady někde počkám. Ale v kanceláři je ředitelka květinového oddělení, jestli... Ne, děkuji, já chci mluvit jenom s paní Šipkovou. Dobrý den. Dobrý den. Máte doma syna? Ne, je v lese, co byste mu chtěla. Nic, to je dobře. Já chci mluvit s váma. Se mnou? Tak pojďte dál. Já bych radši tady na čerstvém vzduchu. Co byste jako ode mě potřebovala? Paní Zemanová, promluvte ještě se synem. Přece nezahodíte takovou příležitost, tolik peněz. Pani doktorko. Nejsem doktorka. A tak inženýrka, to je jedno. Teď vy jste sama z vesnice, že jo? Z chalupy. Tak víte, že hospodář nepotřebuje ani nějakou takovou hromadu peněz. On je šťastný, když má dobrou půdu, stroje, plemenej materiál. Teď na spaní mu stačí komůrka nebo pec. Ale teď jste sami chtěli to stavení opravit. A co? Teď nám to stačí, jak to je. Čemu bych to byla, kdybych nepostavila ani tu vesnici? No a k čemu bychom my tu byli, kdyby jsme ani nezaseli, ani nesklízeli. A já mám ještě takovou starost. Já bych ráda, aby se mě syn oženil. Já teda bohužel opravdu nejsem jeho typ. Ale to jsem si nemyslela. Tak mu najdeme nějakou nevěstu. Páni, jděte od toho, já vám to říkám dobře. Promiňte. No. Tak ať počká. Nevím. Jo. Já vám to říkám dobře, buďte ráda, že je to tak, jak to je. Dala bych vám nějaký vajíčka, ale ty mrchy zrovna nenesou. Na mou duši! Ten kopec patří panence Marii. To bychom byli všichni od Pána Boha potrestaní. Tak s Pánem Bohem. S Pánem Bohem. Kdo mě tady hledá? Dobrý den, paní Šipková. Je, pane doktor, dobrý den. Pojďte ke mně do kanceláře. To, co vám teď řeknu, se mi neříká dobře, ale je to moje práce. Váš manžel se chce dát rozvést. Toto s ním vypadá tak špatně. Úplatky u soudu nikdy neprojdou. Co pak on je skutečně bral? Jsou proti němu 3 svědkové a navíc je tady to konto ve Švýcarsku. Ale nemějte strach, všechno se ještě řádně prověřuje. Co to je za blbost? Já s ním musím nejdřív mluvit. Paní Šipková, já jsem s ním mluvil 2 hodiny a je to jeho nezvratné rozhodnutí. Já vám nemohu radit, ale... Já nechápu, proč se chce dát se mnou rozvést. Teď může být zavřený několik let. Pak ho pustí a bude bez perspektivy. Kdo mu pomůže, když ne já? To opravdu nevím. Něco vědět musíte. Byla by to jen čistě osobní spekulace. A mě zajímá. Váš manžel neustále tvrdí, že je nevinen, ale přitom má dojem, že je rodině na obtíž. A že ho pustí, chce začít. Sám někde daleko. Co je tohle za pitomost? Dneska je zavřených lidí? Každý z toho vytříská kapitál a popularitu. Jak mu to radíte, když mu radíte takovou blbost?
Nedá si to rozmluvit, věřte mi. Já nemůžu opustit. V tom případě vám musím oznámit, že to půjde i bez vás. Co pak se zbláznil? Já bych spíš řekl, že vás má rád. Tak to je asi jediný. Věříte mu, že když jsem se s ním rozvedla v době, kdy mi to radil každý, tak teď už to nemá cenu. Věro. No, poslouchám. Já nic nechci, já jsem si chtěla jenom popovídat. Já, nechte to. Hele, dneska ne, víš, mě trochu stůňou děti. Já se u tebe zastavím, jo? Zítra nebo pozejtří. Tak čau. Nanuško. Ahoj. Mě bolí hlava. Nemohla by si na chviličku za mnou přijít? Tak si vem prášek. Já už spím. Ahoj. Já tě poslechnu. Promiň. Vůbec někdo. Já jsem tady sama. Bolí mě hlava. Jestli mě slyšíte, tak za mnou přijďte. No šíříš nebo co? Ani náhodou. Vova nás vyhodila, mě ještě vyhrožuje, pak brnkne a ty hned poběžíš jako pejsek, tak to ne, na to zapomeň. Je to kamarádka! Bejvala! Že jste spolu jezdili na kole, to mě vůbec nebere. Doma budeš. Haló? Je tu někdo? Paní Růženko? Nemáte zamčeno? Růženko? Paní Růženko? Ježíši Kriste! Růženko! Růženko, co je to s váma? Co je to? Co
jste to udělala? Růženko! Panko moja, prosím tě, nedopust, aby se jí něco stalo. Aby padla vina na nás. I ty jsi sama dala znamení, aby jsme ten kopec neprodávali. No co pak, je možné, aby ona přišla a vybafla na nás dej kopec? Co pak já můžu být od té chvíle za její život zodpovědná? Kdyby to bylo rouhání, to já bych musela být za to taky potrestaná. Panko Maria, prosím tě, pomoz nám i paní Růžence. Děkuju. Amen. Slyšíte mě? Slyšíte mě? Vstávejte, už je den. No tak, nenechte se, prosím. Kdo jste? Já jsem princ. Princ? Princ? Z pohádky. Dlouho jste spala. Jak jste mě probudil? A přece polibka. Bude svatba? No, mělo by to tak být. Jsem daná. Pohádky už nejsou to, co bývaly. Strašně mě bolala hlava. A teď? Jak se cítíte teď? Nádherně. Mám pocit, že hlavu nemám. Ale máte. Včera jsem ji trochu ztratila. Máte to tady pěkný. Moc pěkný. Tady jsem pekla. Děkuju. Co vás to napadlo? Takovej hřích. Snad ne kvůli tomu kopci. Ne. Kvůli kopci to nebylo. Zaplať pánu. To jsem si oddychla. On by nás musel na obyčej všecky potrestat. Taková mladá, hezká. No co vás to popadlo? Spíš mě zajímá, co bude dál. A co bude teďka? Dobrý to bude.
Nebojte. Musím obejít pár lidí a vyříkat si s nima, abych měla na stole čisto a pak... Snad ne. Pak budu prodávat kytky. To snad ještě umím. No, jestli vám dobře rozumím, tak vy chcete jakoby uzavírat starý křivdy. No, jinak to nejde. Ale do toho, vy můžete odpouštět. To odpouštění mě dovedlo až sem do nemocnice. Růženko, dítě moje, já jsem vám sice neprodala kopec, ale vás mám docela ráda. Helejte se, nevrtejte se do ničeho. Nikdy nebudete tak spravedlivá, abyste nezpůsobila nový křivdy. Odpouštějte a budete nejšťastnější. Já vám to říkám dobře. Nechte to na potom. Jak? Na potom. Nechte to na potom. Už jsem tady jednou. Já vím. Jak ses to dozvěděla? Volala mi paní Loudilová. To je dobře. Představ si, že ty kamarádičci, co stavili tu nemocnici, založili falešný konto na tátovo jméno. Padělali podpisy, prostě všechno. Aby ho mohli vydírat a on klopil nový a nový miliony na nemocnici. Švýcarský konto. Přesně. Takže ho asi co nevidět pustí. Jo. Jsem udělala pěknou pitomost, co? Jo. Pro tebe. Je z našeho salonu? Zbytečná otázka. Tak pojď.